Jo, je to trošku jednoduchýma cukrama nebo právě důležitější cukr, jo, jako vždycky to může být různý. Právě proto bych vám chtěl dát prostor, protože těch názorů je na to hodně. Já vám můžu říct některé cesty, můžu vám říct svůj názor na to, ale vy můžete mít jiné a není špatné. Jo, není to špatný. Těch cest je spousta. Já si mrtvé, mrtvé, zapomenout.